Rodina je klíčové prostředí pro výchovu dětí. Musíme daňovými slevami dostatečně ocenit rodiče, které se o děti starají a které je vychovávají. Zároveň není vůbec jednoduché skloubit práci a péči o rodinu. Proto je potřeba podporovat daňovými úlevami ty zaměstnavatele, kteří poskytují částečné úvazky, které pomáhají třeba návratu maminkám do pracovního prostředí.